Nazdar, já jsem Nosík a já vás vítám u nové série a tentokrát single player Let's Play. Dával jsem vám na vybranou, jestli mám pokračovat ve starém světě anebo mám začít nový. A rozhodl jsem se pro ten nový, protože by bylo takové nepřirozené, kdyby teďka ty lidé, kteří přibyli, neviděli ty staré Let's Play. A byla taky jedna možnost taková, že bych udělal jedno rekapitulační video z toho světa, ale to mi přišlo potom s konzultací, teda po konzultaci s jedním člověkem nebo s více lidmi, takové divné a rozhodl jsem se pro novou sérii. A bude to takové neobvyklé, protože už jste viděli asi tisíckrát, že prostě takový to těžení, počkat, akorát bych si mohl ještě nastavit tady zvuky. Jsem teďka reinstaloval Minecraft, aby byly vynulované statistiky a všechno. Viděli jste asi milionkrát těžení stromů a tak. Takže já jsem se rozhodl to udělat tak, že jednoduše v prvním díle zabijeme draka. A udělám to tak, že budu přeskakovat, nebo udělám jenom takový sestřih. Počkat, tady to vypnem. Defaultní, protože ty large biomy jsou strašně moc velký. A nějaký seed, třeba nosík. Ať to máte jednoduchý, třeba kdybyste se ptali na seed, tak normálně nosík velký, 0, SIK. OK, takhle. A dáme si vytvořit svět. A jak jsem říkal, mám resetovaný všechny statistiky a tak. Doufám teda. Načítej se. Jo, měli by být. A načítá se to nějak černo. OK, tady máme statistiky, že hraju 4,5 vteřiny už. A jsem zvědavý, já teďka se to pokusím nahrát na jeden zátah a pak to nějak sestříhám. A za jak dlouho se mi povede zabít draka, jo? Uvidíme. Tak, máme tu dřevo. A když jsem... Já jsem se nějak tady seknul v kostce. Dokonce už na začátku. No tak. A právě jsem čekal teďka dlouho na 1.4, protože mělo být, nebo je opraveno hodně bugů, co byly. Nějakých 150 a je to fakt senzační a už dostáváme i achievementy. Čekat, takže otevřeli jsme inventář. A jak jsem říkal, že nebudu ukazovat, jak těžím dřevo, tak tady těžím dřevo. Aha. No. To je jedno, já doufám, že se vám tahle série bude líbit a že postavíme co, nebo že se co nejrychleji rozjedeme a začneme stavit zase takový velký projekty, co jsme stavili předtím. A tady si udělám sekirku jak jinak. A ještě jsem chtěl říct, že asi pro většinu lidí znamená zabití draka konec toho světa nebo takový, nebo ukončení Minecraftu nebo tak, ale pro mě to znamená spíš to, že ten nebo ten svět pořádně teprve začíná, protože s tím máte o dost víc možností, co můžete dělat. Ať si můžete postavit třeba Enderman farmu, což už je jenom XP farma, pak na Enderperly. A tak můžete třeba, co já vím, ten nový materiál a přístup, já nevím, prostě to XP je potom úplně nejrychlejší a zas tak dlouho by to ani trvat nemělo se do toho endu dostat. No, takový ty 4 hodiny bych to snad mohl stihnout, akorát potom vyjde to video asi až v úterý, tuším. No, asi až v úterý. Tak jo, já se teďka tady začnu hrát normálně, jak to znáte. Natěžit nějaký kámen, udělat si, co já vím, brnění, najít nějakou lávu, tak dostat se do Nedru, zabít pár blazů, zabít pár endermenů a pak jít hledat stronghold, možná, no nevím ještě jak budeme zabít toho draka pořádně, protože schánět třeba luk a šípy, nevím jestli to bude ideální, ale pokusím se něco vyřešit, tak jo, takže možná bude nějaký sestřih, nebo sestřih bude určitě, ale nevím ještě jak to bude, takže uvidíme, zatím.
OK, takže už tu máme funkční melonofarmu, takže nějaký ty zásoby jídla už máme tady. A zkoušel jsem těšit ten gravel, abych mohl mít, teda abych měl nějaký ten flint na šípy, ale to se mi nějak nedařilo a bude to chvilku trvat potom. Ale jinak už máme docela slušný zásoby. A teď se vydáme do Nedru. Takže čekat. Jde nabrat vodu, vemu si zatím tuhle. A nepotřebujeme vůbec žádný diamantový krumpáč, uděláme to úplně jednoduše. A hrajeme teďka už žádná celá 71 hodiny. Což je asi 3 čtvrtě hodiny. Necelá 3 čtvrtě hodina. A už jsme docela pokročili. Takže uvidíme, za jak dlouhou dobu to stihnu. Tady je nějaká jeskyně a tam dole. Jsem tady skopal pořád schody dolů a tam dole jsou byly diamanty a láva. A počkat. Zatím si sem odlem vodu. Sem. A začneme dělat portál třeba na této straně. Takže si tady vykopeme ještě takovou menší. Je redstone. Tak, sem si hodíme lávu. Další. A teď bych nerad, aby se to zadalo, takže to uděláme takhle. Máme obsidian. A teď to uděláme i dále. Tak, máme další obsidian. A čekat, teď tady budu muset odkopat. Obsidian. A je to vlastně úplně jednoduchý. A bez pomoci diamantového krumpáče bychom, aniž bychom těžili obsidian zdlouhavě, tak si takhle úplně jednoduše uděláme ten portál. Takže hop, kde se šlávo tady? Hop. Kam jsi vzala? Super. Trošičku se to bugla, ale to nevadí. A teď na druhé straně. A už máme i brnění, takže taky v pohodě, snad v tom nedru přežijem. A hlavně budeme muset najít, počkat, Nether Fortress a zabít pár blazů. Jo, to je hlavní. A hlavně na ty blaze rody, abychom potom dělali ty oči. Hla. Tak. A ještě dvě nahoru. To uděláme tentokrát takhle asi. Nebo jsem tam mohl nechat. Tak, OK. A hop. A hop, a hop. Kam se ještě OK. A ještě tady jeden. A budeme mít toto. OK, portál hotový. A já jsem zapomněl asi. Zapomněl jsem na železo. Bože. Tak, máme železo, konečně. OK. Dobře, tentokrát se mi to povedlo. A vrháme se do nedru. Aha. Já se docela bojím. Tak, teď nesplíš souřadnice. Nebo zapamatovat si je nějak. Načítej se rychlejš, načítej se. Onem, onem. No a já se docela divím, že to šlo tak rychle, protože tam hned na spawnu byl zapomenutý důl, což je určitě super. Souřadnice minus 30, 26, ano, radši si to vyfotím. Vyfoť se. Tak, OK. Lagy zase v nedru. Ale akorát bylo špatný. Ty lagy, fakt se to tady strašně laguje v tom nedru. No, já se pokusím najít nějaký ten Nether Fortress a potom se když tak ozvu. OK, takže výprava do Netru byla úspěšná, máme 24 blaze powderů a jdem začít hledat Stronghold. Sice budeme muset ještě zabít pár Endermenů a získat ještě pár těch Ender Pearl.
asi nějakých, kolik jich budeme potřebovat, 12, pokud budeme, ne, 9, možná mít. No, pokud budeme mít štěstí, tak to nebude trvat zas tak dlouho. A pak budeme potřebovat ještě zabít nějaké slepice, protože budeme potřebovat šípy. Já to hodím asi z tamhle toho ostrova, protože to vypadá tak, nebo odsaď, jo, odsaď to hodím. A zrovna je noc, teda den, takže Endermany hledat nepůjdem. Tam tím směrem, jo. OK. Dej mi to. Tak, seš poslušná perlo. OK, takže půjdeme nějakým, asi tímhle směrem to bylo. Tak. OK, takže já si udělám asi loďku a půjdu se vydat na cestu. OK, takže jsme dorazili na minus 500 a zkusíme hodit další perlu. Stoj, zastav se. Neujeli jsme zase takovou dálku, a ještě dál to chce, jo. Takže tímhle směrem a spadni, prosím, jo. Takže za chvilinku. Minus 730 a další pokus. Zastav se. Já už to jede zpátky, OK, takže tady někde mezi těmahle. Mezi těmito dvěmi 100 kostkami bude nějaký ten Stronghold, s tímto směrem doufám. OK, máme tu 600, minus 600. Aha, ještě tamhle, jo. OK, takže další pokus. A už to jde tady dolů. OK, takže máme. Počkat, kam to šlo? Stop. Tady někde to je. Tuším. Tady. OK, já vyplavu. Počkat, takhle. A statistiky. A během hodiny a chvilky máme prostě, jsme našli Stronghold, což je neuvěřitelný. To se mi asi ještě nepovedlo. A teďka se pokusím. Počkat, tohle už je ta kostka. To vypadá. Proč je to tak vysoko? Aha, OK. No, pokusím se dostat dolů. Jako jsem tady, no, ale tady nic moc není, takže asi tady je takový nějak zastavený vchod. Umři! Tak, jo, díky, že jsi mi dal perlu, hehe. Oh, sakra. Sakra. Ahoj, dej jsem tu kost, moje. OK, takže jsem asi 15 minut strávil hledáním portálu, nic jsem nenašel, takže budeme muset asi obětovat jednu perlu. Nahoru. OK. OK, tak tady něco je. Je, perla, OK. Tak to bylo hodně šťastný, že se sem vrátila. Jak se vám líbí ve vězení? Co, chlapci? OK, no, tak budu muset rodit další perlu. Tudy nahoru, OK. OK, tak už nevím, kde jindy mám tu enderperlu hodit, protože jsem úplně ztracený. A nechápu to. Takže hodím odsaď. Tímhle směrem. OK. Ale tady. Tady nic sakra není. Nebo možná. Ale jestli tam je ten portál taky hodně dobře schovaný. Bože, to je až. Ty jo, mi chcete říct, že k tomu nevede žádná cesta, k tomu portálu? Jsem fakt zvědavý, jako, jestli tam vede nějaká cesta vůbec k němu. Tamhle jedna cesta, OK, ale tak to jsem zvědavý teda jaká. A teď mě tady začnou otravovat tyhle ty. Bože. Tady. Můžete. OK. Tak tady jsem rozhodně nikdy nebyl. A tady jsem ani rozhodně nikdy bejt nemohl. Jak je to sakra blbě vygenerovaný? Oh, já jsem tady vypotřeboval všechny enderperly na dně. Na to, takže fakt slibovka. A ty jdeš pryč. Bože. OK, a kolik? 3, 6, 9 a 11 enderperel potřebujeme.
OK, tak to bude zase chvilku trvat. No, takže já se asi dostanu tady nějak na povrch. A mám tu i dřevo, takže si udělám žebříky nahoru a potom se nějak ozvu. A ještě něco, ten portál jsem hledal asi nějakých 45 minut, hodina 59 a ještě když je to tak špatně udělaný ten portál tady, prostě tady taková ulička. Ach jo. Jo, konečně máme jí všech 11 perel, oh, to trvalo dlouho, máme tu 2 hodiny a 61, takže nějakých hodina 35 minut asi, tak něco, fíha, no tak já už se jenom teďka vydám rychle k portálu a půjdeme zabít draka. OK, tady to je ten portál, a víte co je na tom nejsmutnější, že jsem asi 3 čtvrtě hodiny tady promeškal jenom na tom tím hledáním, přičemž jsem přijel někde tady, jsem vystoupil předtím a jde vidět odsaď i ta místnost, takže fakt super. A tak co, už nějakých 45 minut máme navíc. Ale hlavně, že se dostaneme do Strongholdu, teda do Endu. Hop, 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 hop. Já doufám, že jsem uměl, že umím počítat, tak. Voilà, tada, máme 2 hodiny 67. Takže,
No, budeme muset šetřit hodně šípama, protože máme jenom 68 šípů, ale asi budu používat toto, ještě rychle to odkopu. Že budu házet sníh na ty věže, jak je to léčí, to by možná šlo. A na draka, s drakem by teda, drak by s tím šel zabíjet taky, ale to by bylo hodně na dlouho. Takže doufám, že mi ty šípy na ně vystačí. A jdem na to a snad neumřeme hned na začátku. Načítání, načítání. OK, dobře, tak to se jakž takž dá. Jo. Plošinka někde uprostřed. Uvidíme, co se s tím potom dá dělat. Jestli je to strašně moc někde uprostřed, nebo ne. Ale tak aspoň nespadneme dolů. Tak se prokopem zatím nahoru. Tak tam na tu stranu ne. Mě tam málem schodil, protože jsem ho slyšel, jak byl hned blízko tady. Zkusíme druhou stranu. Třeba bude větší štěstí tady. Ono to nevypadá dost tak špatně, když je to takhle. Blbec. To fakt? Cheater. Takhle lítat skrz bloky a ubral mi docela hodně. To je docela smutný. Onem, kopej, kopej, kopej. Kopej. OK, jsme tady nahoře. Oh. No. Ne! Bože! OK, tak chvíli budu zpátky. OK, takže pokus číslo 2, zjistil jsem, že ani se nemůžu vyspat, protože není noc. Bože, bože, to jsem asi zase přehrátej. No, byl jsem tady u toho hned. Jsem měl v plánu si postavit takový ten strop, aby na mě nemohl. A rychle se oblíct, než mě zabije ten drak. Tak. Ano, já jsem měl u sebe ještě vodu. Proč jsem ji nepoužil? Já jsem se holt nechtěl bránit. Ne. Tak. Že. Takhle. OK, to by mělo být ono. Takže se teďka pokusím rozbít tady ty všechny ty. Hop. Super. Tak, máme. Já bych si měl fajn dávat pozor, kam koukám. Už se mi to málem stalo znova, že jsem na ně kouknul. Dva. No a ty úplně vysoký budu muset dávat asi potom. Co to sakra bylo? Co to bylo? Oh. Docela nějaký silnej a rozbije se mi helma za chvíli. Bože. Tak. Jsou tři. Bych si na ně měl dávat pozor. Přestaň. Já mám fakt půlku srdíčka. Ne. Co s tím sakra je? Co s tím udělal, že je takový silný najednou? Nejdeš na mě. Ne. Prostě ne. To je docela. No, ale já se docela bojím, že teďka budu koukat takhle na ty Endermany. Ach jo. Takže takhle musím nahoru nebo dolů se koukat. Tam to nedoletí. Se možná. Už letí, co? OK. To bude možná složitější. Tak, než jsem čekal. Tak dává to tady v takovém brnění, který mi za chvíli rozbije. To není asi nejlepší a pořád dělá takový ty nálety jeho. Ošklivý, co se mi nelíbí. Běž pryč. Běž pryč. OK. Kde je teď? Tady. Říká. Oh, to bylo těsný. Tam nedohodím.
Ok, takže další část bude asi se dostávat takhle nahoru. Tak. Ok, tak to asi taky není nejlepší nápad bez Feather Falling Botek. Oh. Nevadí. Vůbec nevadí. Pořád jsme na tom docela dobře. Máme 3 životy. Ale jestli kouknu někdy zase na nějakého Enderbeda. Odu. Kde seš? Oh, bože. Kde seš? Tady seš. No pojď. Blbá voda. Jen pojď. Och jo. Ještě si ale přijde za chvíli určitě. Ty běž pryč. Ne, to prostě... Kouknul jsem se zase na něj, nebo ne? Oh. Když já potřebuji koukat, jestli letí nebo ne. Bože! Blbý Enderman zase teďka. Kde? Kde je? Hej, to... Jo, díky Endermane. Tohle bude na dlouho, já nejdřív zničím ty sloupy a potom budu za chvíli zpátky. OK, párkrát jsme umřeli, ale drak nebo ty léčící věci už jsou pryč. A docela to dalo fušku. Se mu vyhýbat a všechno to. A teďka už by to mělo být snad jednoduchý, už ho jenom střílet. Jo. A ta plošina spavnovací by měla být někde. Kde je vůbec, kam zmizel? Tady, jak si to označím, točkou. A jdem pro něj. A jdem se mu teďka pomstit, protože nás asi nevím, kolikrát to byl docela dost krát. Nejhorší bylo to, že ty sněhové koule nelítaly tak vysoko, tak jsem musel si házet pod nohy kostky a on mě vždycky schodil dolů. Tak a už letí. Už letí. Pojď. Tak jo, ale musíme šetřit trochu i šípama. Tak ještě jednou. OK. Protože už jich máme jenom, já si dám radši sem dolů. Už máme jenom 62 šípů. No, tak to bychom mohli dát, nebo spíš měli dát. Akorát to teďka bude chvíli trvat, já se za ním nebudu nějak honit. A pať. Ještě jednou, OK, tak už ne. No já doufám, že už tady, že tam teda žádný už léčící systémy nejsou. Co se stalo, co se stalo? Doufám, že ne, nic já. Doufám, že ne. Pojď. 1, 2, 3. OK, 3krát. Ještě 55 čípů. Má 3/4 života, použili jsme zatím 9 čípů. No, to by mělo vystačit. Doufám teda. Má více jak 3/4 života. No, já ho budu zatím zabíjet a za chvíli budu zpátky. Tak co myslíte, vystačí mi na něj ještě 9 šípů? Já doufám, že jo, to bude hodně těsný. Ty jo, hlavně se teďka musím pořád jenom trefovat. Pojď. Bože, 7. Já hlavně na něj nechci používat ty sněhové koule, ale i když je to taky alternativa. No, pojď.
OK, tak radši ještě 6, to bychom měli dát. Pojď. Ještě pojď. OK, ještě 4. Jo, to dáme. Doufám. Tak jo, ale ještě chci říct, že tady to, nebo tenhle let's play, nebo tohle je takový začátek toho let's play. A neočekávejte, že by bylo něco podobného jak v pozdější době. Bude to potom už klasický, ale tohle je jenom takový speciální, mohlo by se říct. OK, tak 3 šípy. To snad dáme. 3 šípy a... OK, pojď. Pa-pam. Super. A už mi zbylo jenom fakt tohle, takhle to málo. Wow. A vajíčko. OK. A jenom, že nemám tady žádný enchanting table, tak tady pozbírám všechny levely. Protože by to potom zmizelo. OK, 75. A ještě nahoře budou nějaký... Nahoře. Čekat. Tady statistiky. Skoro 4 hodiny, no. No, ono to je ten čas tam strávený. No, je to nějaký 3 hodiny plus ten čas strávený hledáním toho, takže 4 hodiny prostě, no. No, není to nejlepší výkon, ale dá se to. O 4 hodiny najít stronghold a zabít draka. OK. Takže, abych to tady už ukončil, já vám děkuji, že jste se na tohle video koukli. Docela mi to dalo zabrat. Čekal jsem, že to bude až tak těžký ten finální souboj teďka jenom bez věcí. Nebo skoro bez věcí, no. Teďka už ke konci fakt bez věcí, to už jsem skoro pořád umíral. Nemusí zpívat spát, tady vidíte nosík was slain by 3x. No, ale tak co se dá dělat. Teď doufám, že neumřu cestou zpátky, najdu nějaký enchanting table a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se pěkně, ahoj. We'll be right back.